Dělám tohle zatím. Chvilka se zatím bude hrát. No, ty vole. Jsem si myslel, jak mám spousty léků a... samozec. Počkej, proč? Proč mi to nedělá? Musíš to dělat, kámo. Dobrý. Tak ho nechám hrát, no. Já nevím, jestli to hraní pomáhá. Já nevím, co jim pomáhá na tu sklíčenost. Pocit, že to je jako Darkest Dungeon, že furt jenom teďkom podle něj je všechno špatně, no. Což je dost blbý. Tak. Tady děláme cíga. Můžeme zkusit prodat. Tak, teď... No, to upgradovat nejde. Ty vole, dřeva potřebuju teď jak svinku, kam? No, tohle budeme muset vylepšit. Díky tomu budu umět dělat ty, jestli se nepletu, že jo? Díky tomu budu umět dělat náboje. Já potřebuji dělat náboje. Způsoby existují, už zkušej. Já s ním jako, zkoušel jsem, aby kecal. Helpo, zkoušel jsem, aby se hrál na kytaru, zkoušel jsem, aby se seděl na pohovku. Já to taky od vás nechci, nebojte, jenom jako, jde to teda, jo, nějak, jenom nevím, jak na to. OK, dobře. Tak budu zkoušet. Že páni, bohužel já si musím znova, já to tady musím prostě celý jako to. Budeme strážit. Budeme spát. A jdem na to. A... potřebuju pilku. Teoreticky sekeru, ale... No. Zkusíme. Doufám, že ho to úplně nerozhodí, tohle z toho, no. Jakože jestli... Možná to dělám blbě. A díky tomu teď už půjde do prdele. Jsem sám zvědavej. Nejdřív půjdeme sem dolů. Že to tady pořádně polutíme a pak uvidíme. Ne, já budu rád, když to zkusím zjistit. Jakou zložil celý té hry. Je to skoro zlatý důl, řekl bych. Pin mi chybí, okej, jasně, sem půjdu ještě jednou, takže v pohodě. Myslím, že úplný cajk. Tím to můžu vylutit tady krásně. Tak, myslím, že... tady někde... Jako je pravda, že on to odestral všechno, že jo? On jako někoho sundal... On vykradl nemocnici, ty vole, jakože... S tím úplně nesral, no.
Tady už nic není, ne, myslím. Ne. Tady nahoře myslím taky ne. Jo, ještě tady zůstalo to dřevo vlastně, který stejně potřebuju teď jak svin, takže ho vezmu. On je na hovno, že se prostě bere jenom po dvou stecích, no. Ale on je na to skvělej úplně. Takže dolů už to máme hotovo, to si musím pamatovat na příští run. A tady si myslím, že ještě takhle. No jasně, no, jasně, že by to trvalo v reálu díl, ale tak víš jak. Tak jo. No já myslím, že hotovo. Já si myslím, že tady byla ještě jednou někde tady ta. Myslím si, že tady možná. No zkusíme, jo. Nebo tady možná, to totiž bylo. Takže ještě potřebujeme pak klíč. Je to silák jak svin, ty vole, ten to táhá tady jako... Skvělej v tomhle. Hele, zkusím s ním jít pak do té nemocnice. Uvidíme, jestli to tam jako changenem, když to nechangenem, tak prostě na něj seru a prostě to tam ještě pokrade. Pak se oběsí, to je úplně jasný, ale... Ty vole, uvidíme, co teď. Musíme pokecat s tou paní pak. Mě by zajímalo, jestli jde ten run udělat tak. Potlačení kriminality. OK. Teď to bude jednodušší, jo? Super. To je úplná paráda. Úplná paráda. Hele, z Polska, ne? Tam je na všechno odpověď vodka, ne? Hele. Nedělal bych si z toho prdel. Vylepšení spočívá větší efektivitě vytápění při menší spotřebě dřeva, to přesně chceme. Pojď. Tak, teď ty tady. Přesně, vy si pokecejte, no. Boris to dělal pro nás, měli bychom mu být vděční. Jo, Boris je skvělej. Boris je úplně OP. To být Bosna, jo? OK. Vůj, kamna jak svin, super. Já nemám dřevo? Myslím, že jo? Jsem na to spotřeboval? Ajaj, mám? A, teď tomu fakt nerozumím, ale to je nějaký divný, ne? Kurva. Už není co spát, teď mám 20 dřeva. Rozumím. Vy jo? No dává smysl. Anybody, čau čau. Dobrou noc, Sid. Mám dřevo. To jako nestačí, já na to potřebuji palivo? Tady prostě jako... Tady mám pro vás jistou nabídku. OK. To vůbec nestíhám teď, ale OK.
to chcípnu, no, nevadí. Ne, ne, pohodě, jako já nevím. Palivo. Já už to chápu, ty vole, kurva, do piče, jasně. Mám to, čete. Zdravím sousede, vy nejste mi snížené. Přišel jsem vám říct, že nedaleko odtud ty opuštěný dům majiteli uprchli z města v době, kdy to ještě bylo možné. Jestli mi pomůžete dostat se dovnitř, možná tam objevíme něco užitečného. Co vy na to? Void. Čete, co vy na to? Ano nebo ne? Já bych do toho asi nešel, protože za A nevidím tomu pánovi do obličeje. Ano je jedna, ne je dva. Ale megatuku čau čau, ale mě to nějak smrdí. Mě to fakt smrdí. Poprvý mi to fakt jako hodně smrdí. Jo, vás tady ještě je, jsem tady nečekal, já jsem myslel, že tady jde připol lurklí a vy to ještě zvládáte, super. Protože fakt na té ilustraci mu není vidět do obličeje, kouří, jako, nevím, no. To si popravdě nepamatám, ale je to sus jak hovado, je no. Hele, hlavně chci něco někde vykrást, kde to chci vykrást i já a... Jo, můžu mu dát nějaké své zásoby, ale já to zvládnu po svýlse, že jo? Asi ne, já nepotřebuju teď. Jsem odmítnul. A má určitě uskýrty, přesně. Přesně. Tak, já teď potřebuji dělat jídlo potom. A ještě jednu tu na tu vodu budem potřebovat. Jestli se nepletu, protože zatím mám jenom jednu a... Ono to bude chtít další. Nebo ne? Jo, tady ještě můžu jednu snad. Třeba součástky, OK. S tím pokecám. Tady ten to dodělá. Třeba to beru si pomůže. Hej, pomáhá to, něco to dělalo. Co je to? Proč jsi smutná? Já přemýšlím o věcech až moc. Je to zima, měl bychom zatopit. Jdu na to. Nepomáhá mi to úplně, no. Voda. Máme málo vody. Součástek hustý. Koukene, čau čau, jak se vede? Dobře. Je to můj druhý run tady toho, je to strašně závislácká hra, no. Je to takový to jako ještě jedno kolo, ještě jeden den, ne, to je úplně suprový, no. Měj se hezky, helpo, čau čau. Proč nemůžu rozsekat ten stůl? Nemůžu? Nějaký divný, ne? Cikru mám. Asi to nejde. Dobře. Tu vodu teď potřebuju do píče.
Se asi dám tady to. Tím takhle mám pár konzerv. To je důvod, proč jsem to sice koupil, ale ještě nezapnul. Bojím se, že by mi to nedalo a šel by spát někdy ve 4. Je to hustý, no, v tomhle tom shade. Je to, já kdybych neměl jako rodinu, tak jedu normálně 24-hodinový stream úplně suše. Krádám chudé lidi, zase to se mnou stalo. Ale zkusíme do té nemoc, já nevím, no, budeme experimentovat. Si prostě jakoby něco. Ty vole, ten hustý děda, ty vole. Ten jumpuje jak Prince of Persia. Tak, teď co dál? Tohle to můžu dolutit. Ale on už je fakt jako v prdeli z toho, jak furt... Já to zkusím takhle. Zkusím jít do nemocnice a zkusím tam dát léky, čete. Pamatuji si, když jsi vyšel trail na turnelu, v životě jsem nebyl z trailu tak unešený a tak v prdeli v jednu chvíli, no. Zkusíme to. Bude to asi poslední věc, co udělám, ale mám tady nějaký věci. A buď to budu mít na výměnu něco, anebo ne. Fakt zkusím s ním jenom prostě jako, aby si koupil karmu. Normálně prostě s ním půjdu, seru na to a prostě jdu rovnou doktorovi. A uvidíme. To je doktor, že jo? Dobrý den. OK. To je ten doktor nebo ne? Je, ne. Počkejte, zkusíme to tady ještě projít všechno. Nedělám to chybu jako minulé. Vypadá, že fakt jako to bylo jenom on dole, no. Můžu zkusit obchodovat. Ach jo, vůbec nevím, co s ním, ty vole. Teď nevím, kde je. To je docela dost hustý. A sem dolů se dostanu jak? Jo, takhle, OK. Tady toho je. To je strašně lákavý, ale tohle to prostě. Jako to je free loot, ta hra mi dává prostě neskutečné věci, no. A já mu to teď nemůžu vrátit.
Hele, něco to dělá, čete. Dar, byl to ten ještě, tak pojďme, pojďme, dáme mu to. A zkusíme odejít. A to bude všechno. A snad to pomůže. Děláme to jenom pro Borise, toto. Něco jsme aspoň dostali, něco málo, nic zásadního, ale tak jako OK. Ale jak se říká, karma je svině. Nečekám, že to vyjde. Uvidíme. To jsou fakt skvělé věci. Co, pomůže ti to, nebo budeš víc v klidu? Ne. Nevím, co s tím. Nevím, co s tím, ty vole. Tady na křeslo si může dát. Má rád kouření, takže cíga. By mohl plyno. A cíga zatím nemáme, ale budeme mít určitě. Na zdroje obrámec sedy jsem se rozhodl, že nejbezpečnější bude zůstat ve sklepě. To bude dočasné řešení. Nepředpokládal jsem, že oblehání bude trvat dlouho, a nakonec jsme v něm strávili mnoho měsíců. Všichni z našeho činžáku sdíleli vše, co měli, a pomáhali si navzájem. Okay. Tak. Jo. Je nachlazený, takže ho musím dát. Tohle. No, to je nějaký rozhozený teďka docela. Drž chviličku, hned si s tou budu hrát. Musím si lehnout taky. Jo, ještě teoreticky můžu udělat tohle. Rychle udělat nějaký cíga a nechat je asi některý, a on možná zkouří Boris, že jo? Když nad tím tak přemýšlím, že jsem to vždycky jako zbytečně pušoval. Takže nebudu prodávat a oni budou s námi mizet. Snad? Adam? A jídlo máme, vodu snad taky. Teplo tady je taky hezký. Takže měl bych snad cajk. No. Vidíme, co budeme moc tradovat teď, no. Jako mám zbytečně hodně zbraní, si myslím, takže já můžu... Ty vole, tohle to dostanu cíga. To je hodně cool. Tak. Mám jednu pušku. To jsou další dvě, ty jsou podle mě zbytečně k hovnu. Mám ještě jednu brokárnu, tak já asi obě dvě dám do prdele. Snad nedělám chybu. Tak jsem si to taky pořídil. No, myslím, že mám na pár týdnů zabavu postaranou, to tak, RP, je to dokonalý, no. What, to nestačí? OK. Mm-hmm.
Takže takhle to uděláme. To pak svičnem. Teďko budu potřebovat tyhle věci hlavně. Wow, jsem je nečekal, cool. Potřebujeme vodu. Tak. A... ještě tu další vodu a kurva, třeba toho docela dost, no. Dám ještě tohle. Děláme to takhle, no. Já mám docela dost jídla, takže já ještě možná můžu asi i tohle přeprodat. Nic extra to není? Počkat, on to... OK, to je hustý. Myslím si, že to je drahý, koukejte, on to má, ty vole, jakože úplně nic. To tady chytám jak ďábel, ty vole. A jak tady náhodou, ty vole. To si vůbec nerozumíme, kámo. Tak jdem na to. A škoda, že na... má mrkev? Nemá, že jo? Mrkev nemá. Jídlo musíme udělat. Ne, nejdřív potřebuju na chytání vody. Jop. Přemýšlím o tom, že teďko nikam nepůjdu, no. Že prostě budu jeden den nic nedělat, ale nevím, se ta hra mě určitě přesvědčí o opaku, ale... Uvidíme. Holčička půjde sem, já zatím udělám jídlo. OK, tak se zatím... pokecáme. Vlastně učesat vlasy, OK. Děti to mají ve válce nejtěžší, nemůžeš říkat přední, kámo, ale OK. Najím se. Můžu se k tomu připojit, že bychom si hráli s míčem oba dva? Zkusím, jo. Já můžu, no. Škoda. Jsme měli vodu. Teď cigára.